zdravíčko. Ideální jednodenňák, to je výlet do italského Bergama. To je nádhera. Dneska máme za úkol ochutnat místní vyhlášený speciality. Na zaprcku. Prohlédnout si nějaký ty památky. A užít si trochu té italské atmosféry. Pohodlně se usaďte, ať vám nic neuteče. Z letiště se svezeme autobusem až k historickému centru města. Lístek na autobus stojí 3 eura a platí 90 minut. Dojeli jsme sem autobusem číslo 1. Než to vypukne, musíme se ale nadopovat kafem. Prohlídku památek začínáme na náměstí Piazza Vecchia, o kterém pan Le Corbusier, švýcarský architekt a urbanista, údajně prohlásil, že je to nejhezčí náměstí v Evropě. Možná trošku přeháněl, ale pěkný je, to zase jo. Odtud se jdeme podívat do věže Torre Civica, zvaný taky Campanone. Vstupenka do věže a do přilehlého muzea stála 7 eur. Věž je vysoká necelých 53 metrů a jsou z ní úžasné výhledy na staré město. Pane bože, ohluchla jsem. Ve věži je největší zvon v celý širý Lombardii. Co říkáš? Krása, viď? Tak jdeme dolů. Tak nám ukažte, co tady dole skrýváte. Hezké krychle tady mají. Spodní patra paláce ukrývají římské archeologické vykopávky. Dozvíte se tady něco o životě v Cinquecentu, tedy v 16. století, nebo o stavbě městských hradeb, které jsou zapsané na seznamu světového dědictví UNESCO. Teď už ale vzhůru na Piazza Duomo. Moc pěkný náměstíčko. Hned vám o něm něco řeknu, jen co se tady tetka vyfotí. Na náměstí se mimo té věže a paláce z 12. století, ve kterých jsme už byli, můžete mrknout i do dvou dalších památek. Jeden z nejstarších kostelů v Bergámu je Bazilika Panny Marie Sněžné s převážně románským zevnějškem a barokním interiérem. Říká se, že kostel byl založený v roce 1137 a vedle už je hlavní bergámská katedrála, ta má spíš neoklasicistní fasádu. Na hlavní ulici ve starém horním městě Via Bartolomeo Colleoni najdete i tuhle parádu. Tady vám pizzu nakrájí nebo nastříhají na kousky. A cena ta se určuje podle váhy. Pizzu vám pak ještě zapečou, aby se sýr pěkně roztekl. Výběr je tu široký. Tak kterou si dáme? Támhle paní vzadu má šunku a artičok. Vpravo vidíme mozzarellu nebo burátu asi se špenátem. A já tam mám asi zřejmě červený zelí nebo co? Nevím. Jedna pizza 9,36 eura. Bylo to vynikající, ale tak sytý, že se nám to ani nepovedlo dojíst. Teď už ale pokračujeme k další zastávce. A tou bude veřejná umývárna. Lidé sem chodili prát nebo i uhasit žízeň. Dlouhá nádrž z bílého mramoru je krytá střechou z litiny a kovových desek. Umývárny byly ve městě postaveny kvůli opakujícím se epidemiím cholery a tyfu na konci 19. století. Tuhle najdete na náměstí Piazza Luigi Angelini. Odtud už pokračujeme krátkou procházkou k pevnosti Roka. Budování pevnosti začalo v první polovině 14. století a strážní věž tu pak dostavili v 15. století. Přímo v pevnosti můžete navštívit muzeum s expozicí týkající se 18. století. My muzeum vynecháváme a jdeme se projít po hradbách. Hradby pevnosti jsou veřejnosti přístupný zdarma. Uvidíte tu pěkně na Alpy a z druhé strany se vám naskytnou krásné výhledy na město. Hudba
Hudební okénko. Říká vám tato skladba něco? No, ta je od nejznámějšího rodáka z Bergama, tím je operní skladatel Gaetano Donizetti. Úplně mi z toho Gaetana klesnul cukr. Tak ho jdem doplnit do cukrárny La Mariana. Tady na vás čekají dvě specialitky. V Bergamu totiž vynalezli stračatelovou zmrzku a právě tady ji vyrábí podle původní receptury. To musíme vyzkoušet. To je dosud kurva velké kusy čokolády, ne? No tam žádný nevidím. Ještě se mi dopracovat. Ale jo, jsou tam. Moc dobrý. Jedna malá porce, 2,50 eura. Další místní specialitou je tahle ta polentová kulička. Ukaž toho polentovýho. Omyl všech omylů, přátelé. Polenta se v tomhle dezertíku ale vůbec nevyskytuje. Jen jí připomíná svou žlutavou barvou. Tak co, bylo to dobrý, ta polenta? Nebylo to špatný, ale nebylo to ani nic, nebylo to hodně sladký. Jsem smutná, protože jsme v tom měli být spolu. Já jsem říkala, dejte si to předtím, před tou zmrzenou, pak budete překvapené. Selhali jsme. No jo. Ale tady, tady to zvládnem na výbornou. A teď se svezeme z horní čtvrti Città Alta do dolního města Città Bassa, kde bydlíme. A vezmeme to touhle parádní lanovkou. Tiket na tuhle krátkou jízdu stojí euro a 70 centíků. V Bergamu je mimo tuhle lanovku ještě jedna. Ta vede na kopec San Vigilio. To jsme ale při naší návštěvě nestihli, snad příště. Od spodní stanice lanovky už to máme necelý kilák k našemu ubytování. Zajímavý brutálek, ale tady ještě nebydlíme. Tady bydlíme. Přílůžák s vlastní koupelnou stál 2400 na noc. Na Bookingu ho najdete pod názvem La Maison. Ding, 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 čas večeře. Pro nás. Pro Italy však ne. Je moc brzo a všude mají ještě zavřeno. Snad neumřem hlady. Cestou při hledání gáblíků ještě mineme tenhle ten skvost. Ale teď už mám fakt hlad. Konečně jsme zakotvili. A tady mám zase zálusk na jednu místní specialitu. Pro Lombardii jsou typický těstoviny casoncelli. Já si dala ty bergamský plněný masíčkem s šalvějí a dalším. A bylo to nebe, přátelé. Nebe! K noci vám můžu říct jen jedno. Mají tu hodně kostelů. Moc jsem se nevyspala. Ale co už. Opouštíme ubikaci a čeká nás poslední snídaně. Vypadá to skvěle. Koukej na ní. Už se nemůže dočkat. Čeká, než to dotočím, no. Tak jdem na to. Dobrou. Moc pěkný malej podnik ve spodním Bergamu. Benedikty, ne všechny byly úplně uvařený, stály 12 éček. Cappuccino euro 50, šprajclej aperol 5,50 a šunka navíc 2 eura. Teď už ale čekáme na náš luxusní odvoz numero uno, směr letiště Bergamo. V Bergamu jsme byli na konci ledna, kdy město není tak přehlcený turistama. Letenky z Prahy nebo z Brna do Bergama bývají dlouhodobě jedny z nejlevnějších. Jednosměrnou letenku seženete i za 300 korun. My měli zpáteční letenku za 800 korun. Tak čau. Tak zase příště. Ahoj. Díky za výlet, holky. A vy pamatujte, Itálie je vždycky dobrý nápad. Nezapomeň dát like a odběr, ať ti neuniknou další videa z cest.